Tak si dáme horolezce, zkusíme se malinko víc zahřát, jestli teda nejste už jako já. Tak, ale to by se mohlo miminko líbit. Tak jdeme na to. Takhle se hezky postavíme a poběžíme. Tak jedeme, běžíme. Tak prodejte si to. Tak chvilku vydržíme. Jo. Tak ještě chviličku. Běžíme, běžíme. Ať má mamka kondici. Tak. Vydržíme, vydržíme. Běžíme, ještě běžíme. Ještě chvíli. Tak. 4, 3, 2 a 1.